Čau Wesley. Mé jméno je Isnu a já vás vítám u prvního dílu z mojí nové série ze hry Minecraft ze serveru Craftmania a já vás vítám u teda prvního let's playe. Co si dnes povídeme, je to můj první let's play a nebudu vás nějak strašit, že by to byly nějaké ukrutné chyby, ale chyby budou, s tím počítejte, nebudou to možná jako ukrutné chyby budou, takhle. Takže dneska vám ukážu okolí, něco o sobě a pak se vrhneme na hraní. Tento díl bude kratší, to bude taková informačka, takže můžeme začít. Takže toto je náš baráček, bydlím tu se Škorpem a s Majtym, ano, Majtym. To je Škorpův fanoušek, takže s ním hrajeme poprvé. Já si pořád nemůžu pamatovat to jméno. Takže jak můžete vidět, tady máme les, stále les. No dobře, takže les, bla, to nikoho nezajímá. Jo, a potom jsme tady se Škorpem. Jsme šli takhle jako na výpravu. Jsme šli prostě na výpravu. A najednou se tady před náma objevila takovej baráček, který byl okolo něho, bylo spoustu koní. Potom já hraju na 4:3 FPS, ty krásy. To je hodně málo. No, to je jedno. Každopádně tady máme tohle, ty krásné koně, my nemáme sedlo, takže měli jsme jednoho koně, ale toho nám zabili a takže toto máme, tohle okolí bychom měli a teďka něco o mě, než dojdeme domů, tak vám povím něco o mě. Takže já jsem začínající let's player, začínající let's playerka, která chce jako dosáhnout taky nějakého toho dobrýho počtu, jako ty ostatní let's playeři, nějakého dobrýho počtu odběratelů, lajků a klidně i komentářů. Já budu ráda za každý palec nahoru, odběr nebo koment. A v Minecraftu, kdybyste si se mnou chtěli zahrát, tak klidně můžete. Hry budu natáčet na přání třeba. Budu dělat takovou sérii, která se bude jmenovat Hry na přání. A v té sérii budu dělat hry, které vy budete chtít. Budu prostě hrát hry, které vy budete chtít. A prostě já chci, aby vás to bavilo. Ty let's play, aby vás bavily a klidně si můžeme dát nějaký díly z CNK Craftu, protože já ten CNK Craft mám a že si klidně můžeme dát nějaký díly, kdybyste chtěli. Tak, to máme. Super. Takže si můžeme klidně dát nějaký díly z CNK Craftu, potom třeba i z Isaaca, The Binding of Isaac. Jinak na Škorpův kanál vám dám do popisku videa. A taky bych byla ráda, kdybyste mu dali třeba i odběr, nějaký ten like, odběr, třeba i koment. Sakra. Tak fakt. No, výborně. Takže, no, teď se projevila moje neschopnost pokládání žebříků. Tak a takhle to bude stačit. OK? Takže teďka už nebudu zdržovat, můžeme se vrhnout do našeho prvního let's playe, takže si to užívejte. A co dnes budeme dělat? Dneska budeme stavět sklad. Sklad chtěli už udělat, ale nějak jako Mighty a Škorp už ho chtěli udělat, ale nějak se k tomu nedostali, takže je to všechno na mě. Co k tomu budeme potřebovat? Budeme k tomu potřebovat hromadu čestek, to znamená, že já si takhle půjčím dřevo s dovolením, já ho pak budu samozřejmě i nakutat. Protože oni kluci ho tady pracně nakutali a jako, že bych ho já takhle sebrala, to ne, ale prostě budeme dneska vyrábět sklad, jasně. No budeme dneska dělat ten sklad a taky budeme potřebovat item framey, to znamená, že my tady máme kůži, takže to je úplně bezvadný. To máme na item framey, super. Takže takhle, vezmeme si tohle dřevo, dobrý. Tak a teďka uděláme hop, tak.
nevadí, každopádně si tam nejdřív dole musíme udělat tu místnost, jenomže mě před chvílí někdo zabil, takže si musím vzít všechno náčiní. Tu rezidenci si vezmu, protože kluci neumějí rezidenci. Potom tady někde meč, krumpáč a jídlo si nějaký tím vezmu, musím melounky. OK, takže, a lopatku nemám, já jsem vlastně tu lopatku v sobě měla, jo. No, to je jedno, prostě tady byl nějaký blbec, který mě zabil a tak. Jo, super, výborně. Takže já si tady vezmu tohle, tohle si vezmu, tak. Ne, já nechci pomoct, já chci crafting table. Tak, tohle, potom uděláme hop hop, lopatku a máme lopatku, takže super. Nejdřív si tam uděláme nějakou malou místnost pod tím baráčkem, jako jen tak pronicení, nebo pronicení samozřejmě ne, ale takhle třeba, kolik si uděláme, 1, 2, 3, jo, 3 širokou, to bude stačit zatím, 1, 2, já mám to dobře, 1, 2, jo, teď bude třetí, super, mám to správně, a takhle si uděláme taky tak 3, no, raz, 2, 3, tak, no, tak, krumpáč. Samozřejmě bych si taky mohla přinést torčky. Nahoře máme poházený už od té doby, co jsme ten barák stavili, aby nám se vlastně nenalezly monstra. Tak, no to bude bohatě stačit, když dáme jenom jako nahoru jako světla, trochu realisticky, takhle, tak, tak, takhle. A zbytek torček si vezmeme, s dovolením. Tak. OK. Takže tady je docela tma, takže uděláme hop a hop. A toto sem a sem. OK, takže torčky bychom měli, teď si je vezmeme dolů. Tak. Sakra, dělej, to do díry. Tak, teď ji hodíme sem, ale já jsem, no, takže uděláme tohle, tak, takže 4, 1, 2, tohle jsou 3 a tohle budeš, ne, já nechci už dál, takže toto bude hodně failů. My jsme původně měli v plánu se Škorpem natáčet, ale Škorp, jemu nefunguje internet, takže to odložíme a natočíme video někdy jindy. Takže uděláme tohle, ten sklad, pak tady položíme nějaký čestky, k tomu položíme item frame a třeba uděláme první čestku na kobl, potom na hlínu a pak takhle se to pak bude rozšiřovat, až z toho bude obrovský sklad. A Bůh ví, kam toho došáhnem, jasně, ty vole, ty jsi... Já jsem teda pěkný retoš, takže takhle čestku a zatím takhle čestku, tak, ty dva item frame, takže sem budeme sem a sem, takže sem budeme dát třeba hlínu, tak, sem cobblestone, tak jo, takže tohle bychom měli a teďka, jo, já to vlastně musím otevřít, takže lomeno, cmodify, tak, teď taky, cmodify, teď jak se jmenuje, M-A-I-T-I-C-Z, takhle, Mighty CZ. Tak jo, tohle taky. Tak jo, takže tohle bychom měli, protože my jsme to měli. A teďka přineseme takhle všechen ten cobblestone. Jak vidíte, Škor byl těžit, takže tohle tady máme hodně a chce se mě přidat nějaký Monkey Master na Skypeu, takže jo, jinak určitě, kdybyste si mě chtěli přidat na Skypeu, tak třeba prvních 10 si přidám. A kdyby taky třeba chtěli, tak si má natočíme to videjko, takže
určitě neváhejte a přidejte si mě. A jinak nevím, co bych vám ještě třeba řekla, tak jo, jak budu točit hry na zažádání a třeba si klidně napište, s kým byste chtěli točit, kdo vám připadá víc zábavnější, jestli Škorp nebo Mighty. A takhle, no, mi pište určitě a budu odepisovat i na zprávy, ještě Facebook mám, ale to je jenom můj osobní a to nechci, abyste vlastně věděli víc mě osobně, ale prostě nechci a udělám si Facebook, klidně založím. Jinak abyste si neříkali, ježiš, co to je za let's player a nemá Facebook, no, tak se na něj nebudu dívat. No to není pravda, já Facebook mám, ale nechci, abyste věděli, jak se jmenuju a takhle moje osobní informace, protože to by taky nemuselo dopadnout dobře. Tak jo, tohle bychom měli, takže pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám hodně líbilo, dejte like, odběr, koment a u dalšího videa čau, čau!